To ty vole. To mám prostě dorát. To je drahý, to je drahý. Já si mám biznis. Ty vole, Máš dobře. Máš, vole, no, Dobře, pořádku. pořádku. Ještě takhle baťoch, ale tam mám potřebné věci na přežití, bez toho se nehnu. Paráda, díky. Ale ten Geiger je docela pěkný, vole. Ne, není, Když si kolik ten tam je si špatný. Ten je špatný, on je rozbitý. Ne, vole, ale já si myslím, kámo, že vole, Už je to dobrý. ještě Ještě tam mám list. někdo z nás vymění baťoch, vole, protože ten tvůj Tady se mi ten jako mod líbí. taky dobrý batoh, Mám jako tady dobrý. list tabaků. Jo, tak si ho Ale tak já vem, si vole, to od něj. vyměním batoh, jo, frajere. Lukáš, počkej, já se podívám k němu taky. Ty nemá něco zajímavého. No, v klidu si to sněz, vole. No, ono už mi to zase vystydlo, já potřebuji dřevo, bliať. Já si musím jít pro dřevo, chlapi, pustíte mě pro dřevo. No, tak já půjdu s tebou, No. ale jestli, vole, začneš Ale- vrhat, vole, tak ti zastřelím. Jasný, Ale kamaráde, ukaž ten pás. No, vole. kde je nějaký dřevo, kurva mač. Pičo, to je smrad. Tak si jde, tak to Hej, vole, máš pás? Já? No, nějaký jméno, ty ne, vole, máš, tak ti za dala mnou. máma. No jasně, že mám pás. Tak mi ho No. ukáž, vole. A je už to armáda, po mně ho chtěla jenom armáda. Au, no. Kurva, vole, já Jo. jsem chtěl vidět Pardon. tvůj pas, ty vole, ne, abych si pardon s tím vzal, pane, vole, já do se, sem. ahoj, já jsem se, Polož ho na zem, vole, já si na něj jo. kouknu, kurva. já jsem se kousl do jazyka teďka. Ahoj. To To bolelo. není problém, vole. Proč Nevypadáš jako týpek na fotce, vole. Proč bijete starý důchodce, pane? Já jsem vám nic neprovedl. Si to užíváme, vole. No, to já si to taky užívám s A teď váma. mlč, vole. Dobře. Po ti vemu i ten baťoh, vole. Ne, Počkej, já tady budu, vole. Koukám tam něco, víte, Pojď. slyšel. No, vole. Počkej, vole. to je moje družka. Je. Nechte jí. Jo, no, tak vole. My nic neuděláme, když se nebude bránit, vole. No, dobře. To se mi nechce Hej, věřit. vole. Tady někde je, vole. Já bych potřeboval ten pás, pane. Vy jste Tady mi ho kašle, sebral. vole. Tady je, vole. Stůj. No, No to je smůla, stůj, vole, vole. to se zabavuje. Pojď, Ne, ne, vstávej a já tam ale jdou. Dělej, vole. to nemůžu Jo, dělej. tady. kamaráde, a jestli ho chceš, Ruku jestli ho nahoru, chceš vole, zpátky, dělej. vole, tak Chci. mi přineseš, Protože vole, na mě garbáž, sraneš. vole, Ať, To nevím, kde je. pasičky kočičída. dělej. To je No, tady dál po silnici. Tam je vole, moc není radiace, moc tam na nechodím. cestě, No, vole. Já už jsem tam umřel málem. Mě Dělej. odvezli do nemocnice. No, Tam je to špatný, já to už asi neznám. nemáš pás, dá, vole. No to mi to, Dělej, musí, vole, to jdi. neznáš, vole. to mi to musíte ukázat, pánové, Tam, tu ke cestu. stěně, vole. Co já jsem, ty vole, Jdi nějaký dopra- zasranej průvodce tady. No tak ale to vole, se, Bratan, kurva. no Vlez tam ke stěně. to No, mě vole. těší, pane, ale Otoč se. Otoč se. Poutat, vole. to jsem v Ruku pasti. nahoru. Nevím, kde vás mám hledat a kdy vás mám Nevím, hledat. co to je, vole. A ještě mám Na přinést, garbáži, vole. já nevím, kde to je, Za pane. placenou taxu, vole. No tady po té cestě, vole, co tady, když vylezeš, vole. Rozumím. Půjdeš A dál, já, vole, tam za ten most. já říkám, že tam je Vole, radiace bavím a se že s jsem ní. tam už párkrát odešel do nemocnice. Takže se tam nemám jak dostat. Ale ti sundám tu masku. A když nebudu mít pas, tak mě zase tamhle ty Ty zelený vole, to pošlou je do žena. Kyjeva. K mámě. A to nechci. Nepošlou, vole. Takže jsem teď v co, máš pasti. taxu? Já potřebuju ten papír. Tak já ti to vysvětlím jinak, jo, pro hloupější a méně chápavý, frére, jo. Buď to tě tamhle týpci, vole, až tě chytnou bez pasu, Dej poslou stát, jo. zpátky do Kyjeva, vole, nebo odkud seš. A nebo Aha. mi přineseš pacičky, budeš mít ten pas. A nebo se mnou budeš ještě chvíli hádat a já tě teď hned pošlu na skurvený hřbitov, vole. Já se nehádám, já se snažím domluvit, abych dostal svůj pas zpátky, protože ho No jinak ale se nezískám. mnou se nedomluvíš, kurva, to bys musel mít, vole, něco hezčího v kapsách, než ty, vole, jednu packu, vole. No jo, no tak tady u Sidora se toho Nějaký moc nenajde. Prstýnek, nebo tak, vole. Prstýnek, no, Aha. to bych ho musel nejdřív najít, Kartičku. ale tady nic není, tady Kartičku není do ani jídlo prdele. tady kolem Sidora, Já si když se vemu člověk sám. tady běhá, pane, víte? Takže to je fakt bída z nouzí tady něco získat. Tady, vole. Bohužel, No, pane. tak ty nejseš tady na dovolený, vole. No, My jasně, tady no. taky musíme přežít a je proto ta karta, děláme jo, to, co vole. děláme, vole. No, Tohle. krásný. No, to je No, úplně to si jediné, vezmu. co mám. Vole, ty koňský varlata, co jsem našel. Ty vole, Ty vole, pas jo, máš. no. Ukaž. Tady, vole, ti můžu dát ketchup a cibuli, vole.
Když vole, se to najíst, nebudu si ani máš číst. hlad. Já nechci jídlo, já potřebuju ten No. pas. To nebudeš potřebovat, A já no. žádnej pas nemám, kurva. Vy jste si ho ode mě... Zpátky. Tak Dobrý, musíš, vole, sehnat mlčím. nějakou Stejně jsem spoustu ho mutantů, vole. No super, jsem rád, že jsi to Ještě jednou. pochopil, pizděc. Stejně jsem ho nepotřeboval, stejně ho nechci. No je vaš. No, vidíš. Hej, vole, tady máme prvního normálního člověka, vole, nechce pas. No ty vole, To je dobrý. Už mám 2, to vole. je dobrý, A, no. a taky. nějakou zasranou kartičku, vole. A co je na té kartičce napsaný, vole? Já nevím, jaký clear sky, vole. A neumím číst, vole, mi to budeš muset večer přečíst. Byl. No a co No, ty, tak- vole? Ty se jak jmenuješ, frére, vole? Dobrý. Vitali Pulina, můj Pokračujeme. pas už jste si Otec se- vzali. Jo, ok. Tak já tě Dobrý, rozpoutám, vole, vole, a Je to- pojď za pána Tak tamhle do počemu tady skupinky. jako připoutáte Aby- mě a aby než vám to bylo připoutáte toho, co jasný, tady jo? stojí v tom rohu. To není fér. To je, ty Takže jsou přesně- kurva vyřešený, to je vole. sopka. Ty už jsme, vole, spoutali, pizděc. co ti Ne, ale já povídě, nemyslím vole. tam ty dva, já myslím tady toho třetího. Ne, tam tady toho třetího, co tady teďka vyšel, ale tady, toho, kterýho tady přišel se mnou. Jo, to vlastně myslím, ale toho třetího, co přišel se mnou. Ty vole, mě se poutat nebudou, vole, každopádně, vole. Příště, až sem přijdem, pizděc, tak se, Vole. tak je vám to jasný, vole. Nebo si vezmem, vole, vaše zuby, nebo třeba oko. Možná i ruku, co já vím, něco, co se mi Je to, bude líbit. že vám dám svoji ledvinu, zaplatíte mi. S tím budu No. kurva dělat. Asi, vole. Jako vypadám jako, že žeru lidský ledviny, nebo jako, že mi jedna chybí. Hoď vole, to na pizděc. zem. Hodná. Hodně, jenom Tak, co mi teď tam hodili ke rubu. stěně za pánům, vole. Dělej. No prostě, vole, To- prstínky, tak. vole, všechno drahý, Hodná. vole, kousky mutantů, vole, víš co, kočičí pacičky, oči, vole, z těch prasát, takovýhle srandy, Prostě vole. všechno, co najdeš, nosíš nám, vole. Jo, vole. A kam my to vás máme za to vůbec ochráníme, donést? vole. Na garbáž, už poslat jsem do to piči. říkal tady tomu frajerovi, vole, starýmu. A to je kde? To je tady dál Nevím. po cestě, vole. A Někde jestli po tam cestě. netrefíte, tak my se sem zase stavíme, nemějte strach. My vás na holičkách nenecháme, ne? No, ještě to vidím. dneska, vole. Já se vracím do Kyjeva, pánové. Nemám pas, bohužel. Jo? Ty vole, tak to, když už budeš do Kyjeva, tak bys mi mohl dát ten tvůj baťoch, ne? Ne, nemůžu. Ne, mně se líbí Já ten si, guide. vole, Už jste si vzali dost, pánové, má Geiger taxa moc byla ne, splacena. Jak Já jsem vzali od- dost, ty vole, hele, frajere, teď a tady jsem se rozhodl, že mi ten baťoch Tamhle, dáš, jo. tamhle tomu pánovi jsem dal krabičku cigaret Marlboro kvalitních a No a byl z co, toho vole? úplně nadšenej. Já nic víc nemám. Dělej, Pojďte, vole. vole. To si vezmu i vaše věci. Ty vole, počkej, ona má taky baton, vole. To bych pravdu Si dám si řekla, k tomu no. masu, To, co vole. tady mám Pochopil místě to, od- Že budu vole. nemocnej. Že my se s váma nebudem bavit, kurva. Perfektní, no. Počkej. S takovouhle vám chlapi na tu taxu nevydělám, takhle vám to řeknu upřímně. Já jsem tu s holou prdelí, to jsou moje poslední věci, co tady mám a opravdu jako fakt už nevím, co mám pro to víc dělat, chlapi, jo. Takže s takovouhle já opravdu, vole, se seberu a asi běžím do Kyjeva, protože s tímhletím tady bohužel nemůžu dál žít. Myslel jsem, že vám donesu nějaký dobrý biznis, ale... To doneseš, vole, až No, pak doneseš, tak těžko, ti vrátím těžko, ty věci, když co jsem nemám ti jak, vzal, vole. nemám to jak donést, nemám se tam jak dostat, Ano, to prostě si vám s musím tím, říct, chlapi, no No bohužel. nebo Nesmys. já si proto Jo. přijdu, dá, nemějte Je to, strach, my přijdete se maximálně zastavíme, pro přijdeme si sem proto... Všechno. Draž mu ten Geiger aspoň, vole, tady nebrečí jak Co? má děvka. Já Jo, si ten sorry. Geiger nemám kam dát, takže si ho klidně nechte, vole, to je prostě, vole, můžu jít do Kyjeva zpátky, vole. Nebo tady ty svině, vole. Si vám Jo, nevadí, takovýhle já srandy, si tady vole. jenom trošičku něco Všechno je uvařím. business. Už tady jsem tady přišel jenom. Dělejte si, co chcete, ale my jsme na No, obchodu, zkusím na to. odchodu, dá? Tak jste zaplatili, tak zatím máte klid. A nezapomeňte, bratva, bratva vidí všechno, vidět. Ty zmrde, vole. O, to jsem nebyl. Mrtky skurvený, vole, mazejte odsaď, vole, buzeranti, vole, vám rozsekám vaše držky černý, vole. Ty vole.